Českého Horského, ale teď přihrál hodně nepřesně a 2-1, Pazourek a Heřman. No tak Paskurek teď ztratil kotouč z kontaktu, ale nakonec dobrá rozehrávka na Heřmana. Ještě povedenější střela, další Pazourku pokus. Ta situace, která vypadala ztracená 2-1, tak z toho nakonec vznikla krásná akce a zakončení Honzy Heřmana. Bravenec. Ček se ho snaží vyklačit zpátky po obě čáře. Kantor má velké problémy a hákuje Mikulíka. Mikulík jde sám, Kantor ho znovu hákoval a to bude trestné střílení. Jednoznačně trestné střílení, protože Mikulík byl za Kantorem. Kantor na něm dvakrát visel jak na lyžařském vleku. Přestože Mikulík mohl zakončit, už to nebylo to zakončení naplno. Kantor jednoznačně tohle Mikulíkovo zakončení výrazně narušil a tady rozhodčí po právu skřížil ruce nad hlavou. Jasně nařízené trestné střílení, ale už předtím brněnská Kometa měla velké problémy s tou přesilovou hrou a vyvrcholilo to tímto faulem. Obránce Roman Němeček, pamatujeme si, jak jezdíval také trestná střílení v extralize. Jenomže Hilák mu nabídl mezírku mezi betony a turniket srazil dřív, než skrz něj proklouzl Němečku kotouč. Skvělý zákrok Alexandra Hiláka, ale Němeček nic nenaznačil, jenom vezl kotouč a pak se snažil trefit mezírku mezi hlákovými betony a to je na takhle zkušeného.